Aktuální 30 hitparády DJ Centrum Top 30 pro tento týden. Žádný problém, lidi. Naleďte si 972 či 106,6 a poslouchejte dnes v premiéře od 19 hodin, kde jinde než na Zlaté Praze. Super poslech přejí vaši pravidelní průvodci Patrik Rukl a Libor Vaško. Hitparáda sestavovaná podle prodeje singlu je tady právě pro vás, tak si ji rozhodně užijte i dnes večer. DJ Centrum Top 30. Hity, se kterými protančíte celý život. Přátelé, nelekejte se, jste na správné vlně, na správné adrese, jste na Zlaté Praze, na vlně 972 v Praze, v Kutné Hoře na 106,6 a tohle je svatební pochod z hudby ke snu noci svatojánské, Felix Mendelssohna Bartholdyho, jasně, kdo by to neznal. No a symbolicky právě dnes začínáme toto 292. vydání pro 33. týden tady na Zlaté Praze svatebním pochodem, protože Libor Vaško si dneska řekl své ano se svojí Hankou. Stalo se tak ve 13 hodin, pokud posloucháte premiéru, tedy dnes v sobotu 18.8. ve 13.00.
Takže Liborovi velká gratulace, doufejme, že na té cestě společným životem se svojí dlouholetou přítelkyní a teď už i manželkou Hankou dojdou fakt až hodně, hodně daleko a třeba jim to vydrží navždycky. Budeme jim držet palce, přejeme za Zlatou Prahu i za DJ Centrum Top 30, za hitparádu, kterou právě Libor připravuje, přejeme jen to nejlepší a držíme palce. Tolik tedy na úvod, no a teď už skutečně zpátky našim pravidelným povinnostem k tomu, co nás čeká, co nás nemine dnes večer, pokud posloucháte premiéru 18. v sobotu, pokud je tady repríza, tak je tady čas ze středy na čtvrtek, úderem 1 hodiny po půlnoci začínaje a konče 3 hodinou ranní, to všechno ze středy na čtvrtek ze 22. na 23. srpna. Ať tak, či onak, opět vám popřeju příjemný poslech. Libor si užívá svatebního dne. Já vám budu servírovat hitparádu tak, jak ji Libor se svojí prodejnou s adresou Čajkovského 28 Praha 3 připravil pro to dnešní prázdninové srpnové vydání. 3 hittipy na vás čekají, celkem 6 novinek, nové první místo, spousta postupů dolů i nahoru, sem tam nějaká stejná pozice, to všechno je bilance dnešního 292. vydání a my si připomeneme, jak to dopadlo před týdnem. 3 hittipy obstarali pro minulé vydání Woodu a Serrano, Slide to the Vibe, to byl první hittip, britská sympatická parta Five a Let's Dance, to byl druhý hittip a třetí Mademoiselle z Francie a Do You Love Me. Mezi novinkami na místě 25 minulý týden Boris Lugoš a Never Enough, Superman Lovers, Starlight, neméně skvělá věc na místě 24. Minulé v prostřední části hitparády pouze jedna novinka a to na místě 13. Nature One Inc. a Super Natural. No a v první desítce jsme měli hned 4 novinky, na místě 9. Erika Relations, 6. pozice novinka pro Milan Fernandez s Dieterem Bohlenem I Miss You, Duby Duby Dam. Na místě 4. potom novinka Love Stan, Galactica pro Jack a Daisy D, Galactica Ario Redino a nejúspěšnější novinkou minulého vydání byl Roger Sanchez, americký DJ z New Yorku, působící po celém světě a momentálně tedy slavící úspěch s hitem Another Chance. První trojka vypadala takto, Culture Beat, Bronze, Insanity, už oslavovaný nejúspěšnější Roger Sanchez, novinkově minulý týden na místě 2., tedy Stříbro, Another Chance, no a novinka předminulé už první osvědčené místo, to byly Milk Inc. a Living Live. Tak, já mám už připraven první hit tip pro vás, tak pojďme na něj. La Fiest Fantastic, tak se to jmenuje, La Fiest Fantastic a představí se parta, která má zajímavý název. Pokud rádi textujete ze svých mobilních telefonů, tak posíláte takzvané SMSky a tento projekt se jmenuje právě SMS. SMS featuring REHB a pecka ještě jednou La Fiest Fantastic, tak si ji užijte. A ještě jednou opravdu přejeme Liborovi, co se týče jeho startu v manželství právě dnes, 18. srpna, přejeme mu hodně štěstí a Hance pevný nervy. DJ Centrum Top 30. Patrik Rock. Mon trésor de l'esprit. Bienvenue à tu l'ami. La vie, c'est fantastique. Pourquoi tu te la Baby, the DJ's on the door. Shadow, baby.
Lavisi jest fantastic a první hit, který nám dozývá od party SMS featuring REHB. Tolik tedy hit tip číslo 1, mám připraven hit tip číslo 2. Outside se jmenuje a konec konců o tomto projektu nic nevím, takže si ho vychutnejte, seznamte se s ním právě stejně jako já, co by druhým hit tipem 292. vydání DJ Centrum Top 30. Rádio Zlatá Praha, 972 Praha a 106.6 Kutná Hora. DJ Centrum Top 30. Zní druhý hit tip v pořadí, hit tip číslo 2 od Kiao versus Albert a hit s názvem Outside. Já ještě můžu prozradit o tomto projektu, že celkem 6 verzí nadupaných najdete na tomto singlu a jednu instrumentální sedmou, která má rovněž přes 7 minut. To všechno je nadílka od DJ Centra pro vás, nadílka od letošních vydavatelství a letních hitů roku 2000. Třeba právě v podobě druhého hit typu. DJ's gonna rise, gonna rise, gonna rise, gonna rise, gonna rise.
Disco, pop, dance, house a taneční hudba vůbec. Kde tohle všechno můžete pohromadě najít? Nejnovější taneční bomby a megahity současných diskoték koupíte na CDčkách jednoduše a s předstihem. Stačí zajít do prodejny firmy DJ Centrum v Čajkovského ulici 28 na Praze 3. Telefon 22 72 19 00. To je největší a nejrychlejší výběr CD Maxi. DJ Centrum, hity, se kterými protančíte celý život. Tak a já mám pro vás soutěž pravidelnou pro sobotní premiérové posluchače dnes, tedy s datem 18. srpna, krátce po čtvrt na 8 a dnes na mobilním telefonu 0723 0711 07. Bude to typovací soutěž a veselá soutěž, jak pak by ne, když Libor Vaško dnes slaví svůj sňatek, svoji svatbu se vším všudy. Teď je určitě v tom nejlepším. Svatba probíhala ve 13 hodin. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl mezi pozvanými, takže musím prozradit, že jak Liborovi, tak Hanze to slušelo dneska. A konec konců teď si můžete zatipovat, kde se Libor Vaško dneska ženil, na kterém místě. Dám vám vybrat ze 4 možností. Já myslím, že budete spíš tipovat, kdo přímo s Liborem není ve styku a kdo nebyl pozván, nebo se mu do ruky nedostalo svatební oznámení, tak si fakt může zatipovat od boku a o to víc může mít radost, pokud se trefí správně, protože na něj čeká CDčko od DJ Centra, čeká na něj také konzumačka do Kobry, do diskoklubu Rádia Zlatá Praha ve Zlatnické na Praze 1 na kterýkoliv čtvrtek se mnou, jakože se tam potkáváme jednou za 14 dnů. Tentokrát to bude až v září, neboť tento čtvrtek, který nás čeká, slaví kolega kamarád Zdeněk Hrubý ze stylu své třicátiny, takže to bude taky velká oslava, podobně jako dnes Libor Vaško svatba, tak ve čtvrtek pro změnu Zdeněk Hrubý a 30, takže tam taky chybět nebudu a tím pádem se v Kobře uslyšíme a uvidíme až za 14 dnů a to už bude září, pokud se nepletu, tedy po prázdninách. Nicméně to nemění na tom vůbec nic, že teď během následujícího hittipu si můžete zatipovat, zdali Libor Vaško dneska slavil svoji svatbu a respektive byl oddán se svojí Hankou za A na Staroměstském náměstí, za B na Libeňském zámečku na Praze 8, za C na Karlštejně, anebo za D na Praze 2 na Vyšehradě. Tak jak to vidíte, jak typujete Liborovu svatbu, za A na Staromák, za B na Libeňský zámeček, za C na Karlštejna nebo za D na Vyšehrad. Pouze jedna odpověď je správná, událo se dnes ve 13 hodin a vy volejte na 0723 0711 07 a než to všechno rozčísneme, tak si dáme třetí hity, a s ním je připraven DJ Šach a pecka Tides of Time. Takže DJ Šach, Tides of Time, další single, který obsahuje celkem 5 verzí, dokonce jednu z těch verzí míchali vám dobře známý Green Court. No a my si dáme dneska Radio Mix na úvod 3,5 minutky, příjemné taneční muziky i do třetice. Co se týče hit tipu na úvod 293. vydání DJ Centrum Top 30. DJ Centrum Top 30. You need yourself recollected. Time to open up your mind. Expecting something unexpected. Sliding with the tides of time. You become so recollected. Time to open up your mind. Expecting something unexpected. Sliding with the tides of time. Why can't you see how I feel when I fade through the dense? Why can't you see how I feel when I fade through the den with the tides of time? Why can't you see how I feel when I fade through the den with the tides of time? We'll be right back.
Máme za sebou tři hit-tipy, tohle je ten poslední aktuální pro 33. týden na 292. vydání od DJ Shaha, featuring No Iron, Tides of Time. Tak, a máme před sebou taky rozluštění hádanky, kde Libor Vaško dneska měl svoji svatbu. Pokud posloucháte v sobotu 18. srpna, já myslím, že na podruhé, to je velký úspěch, zatipoval si Martin na podruhé a uhodnul to. Martine, ahoj, hezký den. Ahoj, Patriku. Tak já tě zdravím. Ježíš, tam máme nějakou ozvěnu. Vypni si tam rádio, kamaráde. Jasně, v pohodě. Tak já jsem dával čtyři možnosti, před tebou volal Honza, ten říkal, že Libor se ženil na Staromáku, tak to nebylo správně. Ještě tady byla možnost Staromák, Libeňský zámeček, Karlštejn, Vyšehrad, tak kde to vidíš? Já myslím Libeňský zámeček. Přesně tak. Konec konců Libor bydlí na Praze 8, takže vůbec ani neporušoval nějaký ty pravidla, nepřesídloval se, co se týče sňatku, někam, kam nepatří, podle územního bydlení a td. Takže každopádně bylo to opravdu na Praze 8, na takzvaném Libeňáku, na Libeňském zámečku. A díky této informaci, kterou si nám prozradil, získáváš konzumačku do Kobry na kterýkoliv čtvrtek se mnou od 22 hodin v hodnotě 300 korun českých a ještě tady máš CDčko, který si vyzvedí někdy po víkendu, počínaje úterkem nejspíš, jo? Tak hezký den, Martine, ještě se zeptám, prázdniny jsou, nejsou? Jsou. A ještě budou, koukám podle kalendáře. Tak si je užij, ještě se někam chystáš? No, už budu spíš doma. Dobře, tak doufám, že doma znamená i napřímo Rádia Zlatá Praha. Hezký večer a měj se, ahoj. Tobě taky, čau. Rádio Zlatá Praha prezentuje DJ Centrum Top 30 a ne 30 nejžádanějších titulů českých DJů. Jedy týdně sestavuje DJ Centrum pro Rádio Zlatá Praha. Yeah.
my už jsme po soutěži a po třech hitypech na úvod DJ Centrum Top 30 pro 33. týden a 292. vydání nastartovali hitparádou místem 29. Ještě předtím jsme přeskočili 30. po 7 týdnech, tam stále kraluje Eddie Grant, Electric Avenue, v tom novém mixu roku 2001, 27. byl minulé 30. je dnes po 7 týdnech. No a tohle je 29. Alcazar, Crying at the Discotheque, po 4 týdnech, 22. minulé, o 7 příček dolů, dnes na 29. právě tahle ta parta ze Švédska, Alcazar. No a my ještě ve Švédsku zůstaneme, čeká nás hubená, malá postavou, ale velká duchem a úspěšností, co se týče singlu Come Along. Čeká nás Titio. DJ Centrum Top 30. Centrum Top 30. Zlatá Praha, první taneční rádio. Rádio Zlatá Praha, 972 Praha a 106.6 Kutná Hora. Novinka. Do you love me, baby? Do you love me?
Centrum Top 30 a první ze šesti novinek dnešního vydání na místě 27 Mademoiselle z Paříže, z Francie a Do You Love Me. Trošku nám to připomíná, už jsem to říkal minule s Liborem, projekt, který je stále ještě v podstatě výš, a to starýho dobrýho Leightona a Stonea s hitem Better World. Tak, jednoznačně vynikající novinka z Francie, novinka na místě 27. Tady už je Pufendorf 26, jak jinak než Bíků po 6 týdnech. Patrik Rokas. DJ Centrum Top 30. If you want it, come and get it. Oh my god. Turn me on. Everybody be cool. You be cool.
push me on to the next level. My pokračujeme dál, DJ Centrum Top 30, řekneme si, jak to vypadá mezi místem 30. až 25. No a pak se vrhneme na místo, které už je připraveno ve stroji, a to místo 24. Takže 30. rovná Eddie Grant a jeho nový mix hitu slavného, pro něj určitě jako hitu číslo 2, vedle Wanna Dance, určitě Electric Avenue. 29. Alcazar, Crying at the Discotheque, Titio ze Švédska, Come Along, 27. novinka první a jediná ve třetí desíce pro Mademoiselle z Francie, Do You Love Me, Paffendorf 26. Be Cool, Just a Gigolo, to je Lubega po čtyřech týdnech, dneska ho přeskočíme z časových důvodů, je 25., jinak je to předělaná věc od Davida Lee Rotha v originále, určitě ji znáte pro 80. léta, no a nás čeká právě teď už místo slibované a 24. Pets and Small, parta, kterou znáte z hitu Ten Round, Tonight, Feel Good a spousty dalších, prostě parta z Anglie, z Londýna, která dělá vynikající taneční muziku a tu muziku hodně příjemnou a dá se říci ne zas tak komerční. Tak posuďte sami, jak vychytaná je věc s názvem This Time Around. Tady jsou Pets and Small, jinak budují v hitparádě celkem 7 týdnů, 15 byly minule, 24 dnes a já musím ještě prozradit, že hodně dlouho se drželi také v první desíce, a to hodně vysoko v DJ Centrum Top 30, dá se říci, že téměř v čele. Zlatá Praha, první taneční rádio. Musím prozradit, že tohle jsou fakt Alcazar na místě. 29. jsme si dneska hráli, tak je tady trošku záměna v krabičce. Právě se hraje vesměs z CDček, takže Alcazar ještě jednou. Proč ne? Určitě příjemná věc. Možná dneska naposled, po čtyřech týdnech už jsem ji vychvaloval. Já doufám, že se tady někde mezi CDčkama najdou i už tolik oslavení Pets and Small. Pokud ne, tak za chviličku si vychutnejte Destiny's Child na místě 23. Já věřím, že k Pets and Small se dostaneme třeba příště, tak sráč, jo? 80. let. DJ
disco, pop, dance, house a taneční hudba vůbec. Kde tohle všechno můžete pohromadě najít? Nejnovější taneční bomby a megahity současných diskoték koupíte na CDčkách jednoduše a s předstihem. Stačí zajít do prodejny firmy DJ Centrum v Čajkovského ulici 28 na Praze 3, telefon 22 72 19 00. To je největší a nejrychlejší výběr CD Maxi. DJ Centrum, hity, se kterými protančíte celý život. Tak přeci jenom jsou tady. Zaplať pámbu za tuhle muziku. Pets and Small. Never thought.